aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9064 linky S8 společnosti České dráhy ve směru Čerčany, pravidelný příjezd 18:05 přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Zbraslav, Praha Modřany zastávka, Praha Vraní, Praha Krč, Praha Vršovice a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18:06. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak.